pojď ještě jednou. Pojď. Protože víš co, já mám kurva blinker nic, ty píču si vole, z Hyundai vole, táhni. Krávo. Hej, bázil jsi si ses tady na Žižkově, Magore. Jasný. Zkrátka no. Dobrá píča, ty vole. Jaj. Pizděc. No a. Pizděc. No a. Nástroje zahrní nářadí příslušenství. Krávo, to co děláte do píči, ty vole. Jenom chipsy? Ty krávo, děláš ty prdel. To jsou fakt kvalitní brambory. A navíc je vypěstovali udržitelně. Okej. Už. Ty vole. Už neumíš přiložit ani lístek. To si děláš prdel, ne? Že to tam hodí na zem, čurák? Ty vole, takyhle lidi mě serou. No, jede. Protože on si neumí ani blbec najet, aby mu tu SPZ-ku snímal. Pustí. Jo. Ty krávo, no. Okay. Tak co to je? To je debil, jako. Tak seš píča, vole, vymrdaná, vole. Ty vole. Vymrdanče, ty. Pouští ho člověk. Já jsem ho pouštěl. A on tam stojí jen kokot. Kokot, vole. Žižkovský bary, soury a ulice, ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.